Tak, Kuba Sýkora, první rozhovor, Kubo, myslím si, že pro kopaňskou televizi. My jsme dneska remizovali s Uhlíma Skladama 1-1. Jak to vidíte, hráči, je to pro nás dobrý výsledek, protože se hrálo proti týmu, který je v tabulce nahoře, nebo chtěli jsme víc toho zápasu? Tak určitě jsme chtěli víc. V naší situaci musíme být spokojení i s tím bodem. Ve finále soupeř nás přehrál, měl trošku víc ze hry. Remíza, myslím si, že pro nás určitě dobrá. No. Tam v podstatě tam se hodně mluvilo o tom okamžiku z první minuty, kdy jsme inkasovali branku hned ze začátku a přestože Bohuš Strnadel tam malinko zaváhal, tak trenéři se hodně zlobili na tebe. Proč? Tak my jsme si řekli v kabině předtím jasný pokyny, já jsem je trošku nedodržel, ne tím, že bych je neposlouchal nebo že bych nebyl dostatečně koncentrovaný, ale tu situaci jsem prostě ze svého pohledu vyhodnotil špatně, nechtěl jsem zbytečně odevzdávat balon dopředu a prostě jsem udělal chybu a jasně můj gól, jako to, že pak Bohuš se tam netrefil nebo něco, to je prostě hrozně těžký, běží zpátky ke své bráně a to. Myšleno, že jsi teda zahrál balon zpátky, místo aby se hrálo po rozehrání dopředu? Ne, já jsem to jakoby hrál doprostřed na Jakuba Tržického a vlastně v raně to byla hrozně složitá situace, dostal jsem ho do těžkého pozice a dal jsem mu takzvaný balon do špeku a to bylo špatně určitě. Jak se ti hrálo v obraně, když jsi měl na stoperu Bohuše Strnadela, který poprvé ve své kariéře na kopanině nastoupil na tomto nezvyklém místě? Tak s Bohušem se hraje dobře, ať vzadu nebo vepředu. Je to zkušený hráč, který si to pořve, který si ten zajistí si tu obranu a vlastně řídí to celý, takže s ním se hraje určitě dobře. No. Já jsem bohužel ten výkon optimálně nepodal dneska. Nebuď skleslej, každopádně určitě si mi radost, pokud po takové situaci, kdy určitou vinu si měl, že přišel brzy vyrovnávací gol. No to jo, klukům vděčím za moc a určitě to ohodnotím do kasy. Kubo, hlavu vzhůru a přejeme štěstí do dalších kol. Díky moc. David Průša, Davide, ty jsi dneska byl hodně aktivní, v podstatě si doplňoval ten předek, jak to šlo, začal si i dokonce na levém beku, takže dneska to byl takový zajímavý zápas pro tebe. Co k tomu říct, 1-1, jak to vidíš? Tak, no já jsem začal na tom levém beku, jak si řekl přesně, tak tam se mi to hrálo, začalo se mi hrát dobře, aspoň jsem se rozehrál, s Božou se hraje dobře, protože je důrazný hráč, je zkušený, takže vzadu to začalo klapat, relativně škoda té první šance, ale tak naštěstí se to vrátilo, rychle vyrovnali jsme a pak už mi přišlo, že už se to zlepšilo ta hra, už jsme byli jistější vzadu, byli jsme důraznější, takže tímhle směrem to bylo lepší určitě, díky tomu podle mě jsme i nedostal super do tolik šancí a nedal nám ty góly. A pak už jsme měli prostor my k tomu, abychom něco vytvořili a doufám, že takhle to bude, se odrazíme a půjde to takhle dál bez gólů. No. Jak se ti hrálo na tomhle místě, levýho obránce? Tak mě se nehrálo zase tak špatně, protože jsem vlastně celý dorozhrál levýho obránce skoro. A nemám tu pozici úplně rád, protože radši útočím, ale dá se to odehrát, je to tak post jako každý jiný. No. Ve druhé půli jsme si říkali, jak vydrží fyzicky, protože jsi byl jeden z mála hráčů, který doplňoval ať už Garta Jakema nebo Šimona Vika, který se snažili o úniky po stranách, ale nikdo další jsem moc nedostával. Nebyl jsi už potom trochu vyčichlej? No tak posledních 30 minut, jak jsem šel do středu, už to bylo horší a nejsem úplně středový hráč, takže moc nevím, jak se tam hejbat, ale šlo to, no, pak ono už, když se člověk dostane do toho tahu, tak už běhá furt a už je takový, jako, že už není to do sprintu, ale dá se to nějak oběhat. Hlavně je prostě neprohrát, no, tak musíme se vymáčknout. Měl jsi pocit, že tam ještě z těch našich breaků může přijít nějaká golová situace, nebo ta obrana působila jejich konzolidovaně? Tak určitě jsem tomu věřil, tam byla jediná škoda, že oni vlastně se vraceli hodně hráčích, my jsme šli do těch útoků, jak jsme většinou šli ve třech, ve dvou, takže to bylo těžký, ale jako šance tam byly, mohlo něco přijít, hlavně jsme to odehráli dobře zezadu, no, pak, ale mohlo tam něco spadnout, ale hráli dobře, každopádně zezadu, jistili si ten zadek, byli důrazný, škoda, no, škoda něčeho. Takže budeme třeba teď v dalších kolech si sáhneme na další vítězství Davide a posuneme se z tabulce vzhůru. Tak jo, děkuju, já taky doufám. Takže Garte, jak jsi viděl zápas? I think it was an okay game. Garte, česky musíš mluvit. Oh,
come on. No, sorry. So, Gart, it was just a joke, of course. So, Garti, today we tied the game 1-1. What do you think about this? Because, of course, we played home, but Uhelné Sklady, second team of the table. So, is good result for us or not? I think it's a good result. Anytime you can take points away from a top team, you know, you've done a good job, especially where we are and the heartbreak we've had in a couple of the early games. Getting a point is good. We gave up one goal today, and it was a mistake in the first 30 seconds. After that, I think we played pretty well, and we gave ourselves some chances to score. I mean, if Blaža scores in the last kick of the game, game's over and we win. So. Well, you were lucky. You scored our goal. It was not so difficult goal today. No, I mean, you do the hard work before you get to the ball, and you know, if you've done the work, you know, you get yourself in the right spot, it's pretty easy from there. And Dominik put the ball right where he needed to put it, and I got there. So there was a mistake of the goalkeeper. So this was the beginning of our action. Yeah, I mean, it was a big mistake, but then again, we made a big mistake, so I think it was pretty even. But Dominik still had to do the work, and I still had to get myself in front of the goal. So, I mean, yes, it's a mistake, but you still have to convert. You scored last home game, now you scored again home, so it looks that home you are very strong with the finish. I mean, the fans are great. It's a great atmosphere, and it's a lot of fun to play here. You get some funny bumps, but I always enjoyed playing here, and I always enjoyed scoring here. So it means that finally Přední Kopanina will get good results, and we will maybe next games to win and also of course get in the table higher. Exactly, I think a little bit of confidence, a couple more points, and who knows what's going to happen. Okay, Jarty. So thank you for your first interview for Přední Kopanina TV, and good luck to next games. Thank you very much, Sigi.